Prosím vás, úplná premiéra. Písně se jmenuje Černý král. Kdo by v tom hledal něco, co v tom není, tak ať to v tom nehledá. Jedná se, v podstatě to poznáte podle textu sami. A takže úplně poprvé to hrajeme před lidima a věřím tomu, že to dopadne dobře. Takže Schwarzer König, Černý král!